vlastně tento muzikál nás všechny omladí o 5 let a to je docela tom hezký. Já si myslím, že není pravda, že člověk dvakrát nestoupí do stejné řeky. Vstoupí. Vstoupí a já jsem rád, že do ní vstupujeme v tomhletom obsazení. Já když mi pan ředitel Egon Kulhánek zavolal, že se vrací Adams Family, tak jsem moc překvapená nebyla. Já jsem totiž viděla, že takhle krásný, laskavý a veselý muzikál se prostě musí vrátit. Lidi to měli rádi a hlavně lidi to potřebují. Lidi potřebují humor. Jinak já si z toho pamatuju jenom tu poslední větu. Jak se mě ptá Jirka Korun, asi nešťastná miláčku. Ano, velmi. Naprosto. Naprosto. Ani to si nepamatuju. V roli Alice nově uslyšíte a uvidíte Báru Munzarovou. Vítám ji tady. Je to úžasný a zároveň je to stresující a tahle ta myšmaš těch obou emocí je hodně nakopávací, takže jsem šťastná, že jsem tady. Když jsme se viděli, já mám pocit, že jsem ji už znala před 20 lety. Je milá a já přesně vím, že tu roli bude dělat báječně. Postavit se na stejné jeviště vedle Lucinky Bílé a mého celoživotního idola Jiřího Korna, to může jenom blázen a to já tak trošku jsem, takže asi kdybych měla přijít po hlasivky, tak to tam nějak prostě naperu. Jestli se chcete bavit, jestli se chcete smát a jestli mě chcete vidět tančit, tak se přijďte podívat na Adams Family. Bude to báječně. Opět. Ahoj.